Možná mě znáte, jsem známý český podnikatel a investor. Nevím, jak jste se dostal na tuto stránku, ale věřím, že to pro vás bude důležitý okamžik. Přístup této nabídce má jen omezená skupina lidí, přibližně 100, a vy patříte mezi ty, kdo dostali tuto příležitost. Nejde o pár tisíc korun. Mluvím o částkách, které mohou změnit váš život. Jako byste získali možnost odejít do předčasného důchodu nebo mít příjem, který několikanásobně převyšuje běžné úspory. Vím, že to může znít neuvěřitelně, ale vyslechněte mě, nepřicházím s prázdnými sliby jako tolik jiných. Ukazuji vám skutečný projekt, který funguje. Neříkám, že zítra budete milionářem. Ale částky kolem 10 až 12 tisíc korun denně jsou naprosto reálné. To znamená přes 300 tisíc korun za měsíc. Počítejte sami, to není sen, ale matematika. A teď důležité, tuto stránku nelze navštívit opakovaně. Jakmile ji zavřete, odkaz vyprší, spolu s možností začít. Nejde o akcie Forex ani pyramidu. Je to software, který jsme vyvíjeli roky a který překonává konkurenci díky jedinečným technologiím. Díky analýze trhu s pomocí umělé inteligence dokáže rozpoznat trendy a pomáhá dosahovat mimořádných výsledků. Algoritmus vše provádí automaticky, vy jen sledujete výsledek. Náš systém jsme otestovali na menší skupině lidí a většina z nich vydělala přes 150 tisíc korun během prvních dnů. Nemohu vám slíbit přesnou částku, ale i 70 až 80 tisíc korun za krátkou dobu je reálně dosažitelné. Žádné speciální znalosti k tomu nepotřebujete. Možná se ptáte, proč nabízím tuto možnost veřejnosti místo, abych ji ponechal jen pro sebe. Odpověď je jednoduchá. Rozhodli jsme se otevřít program vybraným uživatelům, abychom ukázali jeho sílu v praxi. Pokud patříte mezi ty, kdo se chtějí posunout vpřed, máte nyní možnost začít zdarma, vyzkoušet systém a dát nám krátkou zpětnou vazbu. Představte si, že už nemusíte řešit, zda vám vystačí peníze na nájem. Můžete si dovolit dovolenou splatit dluhy nebo poslat děti na ty nejlepší školy. To vše je možné, pokud začnete včas. Stačí vyplnit jednoduchý formulář, poté se vám ozve osobní manažer, který odpoví na vaše dotazy a zpřístupní vám platformu. Od té chvíle se váš život může změnit.